jak by měl vypadat tvůj nejlepší kamarád? Všichni jsme jako jednota. Gay. Myslíte si, že existuje přátelství mezi ženskou a ženskou? Žádná válka, ale najednou něco vypouchlo. Chlapi dělají taky větší než ty. Jo, je mi 34, měl bych hrát počítačovou hru. Jo. Australský řidiči kamionu. Já jsem se začal večer modlit. Dobře. Já uvidím, jak to dopadne. Může to být čurák, ale chodíte do stejného fitka. Ondro, když jsi byl v pasťáku 3 roky. Ale tím násilím se taky jako zblíží. Ať mezi náma nejsi sám sebou. Tak všechny zdravíme, vítám vás u další epizody naší komediální... Všechny i rasisty a nacisty. Ty teda nezdravíme. Vítáme vás u dalšího dílu Bez brzd. Kontroverzní komediální debata. Tam už byl střih určitě, to už se nemuselo Třeba dělávat. ne, třeba ne. Ty jsi mu do toho takhle skočil? Jo, já Kámo, jsem už proč? kámo, Kámo, já jsem si konečně to mohl říct dobře. Ty vole, já jsem byl v takový dobrý energii, já jsem to tam chtěl takhle poslat, prostě vystřelit a ty mi to prostě zničíš. Všechny ne? Ty jsi mi zničil život. Teď se tady objeví jeho přítelkyně a když dokonce má Alex má fázi s přítelkyní, že když někde jsou a já do něj jedu, tak ona na mě začne křičet. To je naprosto správná fáze, protože... Správná fáze je, že na mě začneš křičet ty a ne tvoje holka. Ne, my oba Ale budeme ty, křičet. ne, ty a ty sedíš a ona, co mu to říkáš? Što ty takhle pojídáš na Alexej? Ale ty Alex totiž- vede sedí a... Ale ty totiž teďka vnímáš Dneska si tedy jenom... natočíme bitku Mlč, my mezi si členy povídáme. podcastu. No, Pojďme rovnou na téma. mě to Myslím, zajímá, vyřeš mi to. Chceš to vyřešit? No ne, to je protože když na tebe začnu řvát já, tak víš, co se stane. Začneš brečet. Tak, přesně. A já na to nemám, jako rozumíš, já potřebuji někoho, kdo prostě se za mě trošku postaví a dá mi ty koule, já je teďka hledám. Holku, Ale silnou. která je o 10 let mladší než ty. Takže ty seš patriarchát? Ty nemáš rád, ty máš pocit, že holky jsou jako něco méně než muži? Ne, ale ty máš rozhodně pocit, že ženský jsou něco víc než muži. Já jsem jako rád pro balans. Ať si každý hledí své amfory a dnes bude čas na fóry. Já už jsem u takovýhle hádky byl tolikrát, že prosím, pojďme dál. Tak jo, jdeme na první téma? Jdeme na první téma? Jo. První téma? První téma. Kluci, dneska si chci s vámi povídat o přátelství. Ale počkej. Kdybych si řekl, kluci, dneska si s vámi chci povídat o důležitosti, jak si neskákat do řeči. Ne, počkej, ale... Ne, počkej. Počkej, ty Ne, máš přátelství, ale pravdu, ty máš mít pravdu. nějakou ještě otázku. Ne, no ty máš otázku, na kterou musíš odpovědět, že jo? No tak, Takže tak otázka v posledním díle byla: Ondro, ukradl jsi někdy peníze nebo něco svým rodičům? Jo. Jo, počkej, já jsem odpovídal, jo, takhle byla ta otázka. A ne peníze, bych řekl vlastně horšího v dětství. Doteď toho jako lituju, protože to ani nevíte vlastně. Ale můj táta pracoval dřív jako, jak se to říká? Šlapka? Prostě rozvážel bonbony a cukrovinky jako po republice, že Co? Jakože my jsme měli Uchyl, doma, pedofil. obchodník s bonbonama? Co to je? Co to je? Můj táta, jako koupil měl, belgický můj táta měl jakoby dodávku No. a prostě rozvážel cukrovinky po vesnicích, když třeba nějaké dítě bylo samo, smutný, tak on mu dal jako cukrovinky, měl takovou jako i pojezdnou restauraci, že ty cukrovinky dával v té dodávce. No, byly že- zadarmo. Bylo zadarmo. potřeba vždycky jít dovnitř a zavřít dveře. Tak. Takže jak to fungovalo? Prostě koupil belgickou čokoládu a tu přivez sem do české cukrárny. Polskou čokoládu a to přivez sem do cukrárny. Belgickou. Jo. Což bylo jako v 90kách super asi business. No každopádně jsme měli doma sklad plnej bonbonů, čokolád a nějakých těch různých jak se kinder vajíček směju to. a tak. On by si to No. dal znova teďka úplně. No, prostě bonbony. Proto máš tak rád sladký a furt něco užíráš? Jo, to si myslím, že tam začala moje Takže tam si užíral táto. cukrová. A co jsi teda ukradl? Jako většinou jsme dostávali tady ty čokolády, ale jednou jsem tam vzal jako kámoše a bez dovolení jsme si tam ukradli nějaký vajíčka, ve kterých byly ještě jako takový Vili vonku ten přehrabovat. Ne, tam byly takový ty hračky a tak, jo. Takže v jedný si měl čokoládu, v druhý hračku, takže jsme si je vzali. No a pak mě vyloženě jako táta načapal u toho. To je horší než peníze? Tvůj No, táta tak doma ano. skladoval sladkosti, jasně, že to budeš krásný. Kámo, tak vem si, Tak že z jeden toho se bonbon nemusíš- bylo třeba 500 korun, že jo, v té době možná. Jo. Takhle drahý, belgický. Ne, nebyly takhle drahý. Ale tak, světě, jo. ale tak byl jsem malej a v té době by si nekrát peníze, protože jako malýmu k čemu by ti byli, tak si vzal prostě to. Že tam v světě, takže Alex je dítě imigrantů, jestli nevíte. A on tam Alex šel a
Táti, proč já nemám taky kinder vajíčku jako český děti? A Alex, to stojí 500 minimálně. To je moc. Jako táto, že mi to řekne. No a takže se ukradl čokoládu a to je horší než peníze, za to se stydíš doteď? No tak byl jsem malý. A myslím, že Freud by na tě mávnul rukou. Kolik ti bylo? Freud. Co myslel Freud? Já jsem dneska už jednou zmínil jméno Freud a předtím ty. A on předtím, Floyd, to je ten červák, jako už chytili, ne? A říká, ne, Freud. A teď Freud, no, Freud? To je Freud. A čí to je vina? Buď já jsem hluchý, nebo ty neumíš mluvit. Podle mě prostě neznáš Freuda, ale znáš Floyda a Freida. Já jsem spíš na tu pop culture. Takže Floyd je součást popové kultury. Pop Jo, culture. jo, myslím, že jo. Počkej, to jste viděli? David Guetta? To si děláš stranu, že je součástí popkultury, ale David Guetta měl nějaký prostě DJský set, byl takhle na střeše. A bylo to potom, co se stalo s tím Floydem. A on prostě předtím, že měl nějaký to, yeah, I think we should all unite and shout out to Floyd and his family. A úplně takhle, úplně jako nepochopitelné, protože udělal shout out to Floyd and his family. A prostě, víš co, vyřešil rasismus, super hotovo, prostě už nikdy nic Ale to je jako bylo v tom rádiu s tím, jak zemřel král Charles, ne? King Charles is dead. Jo. A to byl ještě ale úplně náběh na drog prostě, to byl úplně náběh na drog. Oni to přerušili? A oni to přerušili jako na náhlou zprávu, že jo. We have bad news, King Charles is dead. A střelili to zpátky. Geniální. Dobro, no. Tak jo, tak jdeme už teďka na to téma, přátelství. Co tím je myšleno? Hele, otázka na vás. Co pro vás znamená přátelství? Kámo, ty bys si takového viděl, našeho kameramana Denise. Přátelství, co ti vymyšlelo a ono tebe? Překvapně. Jak to jako já jsem si myslel, že jako točím tady píčovinu, ale to je fakt, začíná být fakt dobrý. začíná být hodně, Fakt člověk je zamyslí dost deep. Co to je přátelství? Ne, co pro vás znamená Nebo přátelství? on možná nerozumí tomu slovu, že jak není Čech, tak Má to že? přátelství. Povídej. Jak si vybíráte kamarády? Co je pro vás to Špatně. kritérium? No ale jakože reálně, jakože jaký kritéria vlastně pro vás jsou, abyste si řekli, tohle je týpek, se kterým chci kámošit? Kámo, ty jsi jeden z mých nejlepších kamarádů a nesplňuješ ani jedno kritérium z toho, který u kamaráda mám. Takže kdybych ti teď řekl, že mám nějaký kritéria, tak rovnou můžu všechny si to hodit, protože to není pravda. Další téma. Asi jako si vybíráš buchtu, prostě ten týpek ti buď sede nebo ne, a buď tě jeho vlastnosti vlastně serou, ale jako zvládneš je, má jiný skvělý vlastnosti. Víš, jakože, kdybych si třeba, jakože každý u vás mám jako jiný kritérium, proč jako jste můj blízký kamarád, že? Okay. Může to být čurák, ale chodíte do stejného fitka, tak prostě Jo. a občas si pošlete reel. Ale vem se, jak takhle se skámošíš třeba s chlapem, prostě právě, přesně, že prostě jednou jako třeba oba dva jdete a ve stejnou chvíli, jako seš třeba na dovolený vlastně, jo, hypotetická situace, seš na dovolený se svojí prostě holkou a to, a jdeš a najednou prostě jde týpek naproti bazénu a oba dva ve stejnou chvilku zakopnete. A najednou jste prostě nejlepší kamarádi na té dovolený prostě. Něco a najednou prostě jenom na sebe kejvete a tak jako tak za ním běž, tak on se řekne úplně nepotřebuji. My jsme brali na dálku. Pak jednou ještě, pak zasnějte si, jo, pak jednou máte stejnou pizzu a řeknete si, stejná pizza. A on, jo. A pak najednou se z toho stane, že jste strašně dobrý kamarádi. Máš pocit úplně, že by si s tím člověkem šel do války. Dovolená skončí, ty už se mu nikdy neozveš. Ne, a ty- to jsou jako skvělýho kámoše. No ty ještě na té dovolený ho totiž načapeš se svojí buchtou, že jo? Jo, stejná buchta, stejná pizza. Chápu. Odkud myslíš, že jdu? Cítíme to stejně? Já k tomuhle tématu mám zase vzpomínku z dětství. Když jsi dělal tu čokoládu, jo? To bylo možná ve podobném období. Tam byl s kámošem. Hříchy s kamarádem. Měli jsme ve škole si napsat, jak by měl vypadat tvůj nejlepší kamarád. To jsme si měli napsat a já jsem tam napsal, jako měl by být menší než já, měl by být jako vtipnej, ale ne víc než já a takhle jako jsem si ho popsal, že vlastně by to měl být dobrý parťák, ale měl bych vedle něj vyniknout. A vím, že jsem to napsal jako ze srandy. Ale splňuje, je tam jenom očkrtává Jako bych z té Alex. místnosti zmizel, ne? Alex tam měl. Má být menší než já. Takže jsme kamarádi. Teď bychom na tom gaučíte jako psychologa teď. Ne, ale že jsem to napsal samozřejmě ze srandy, že jo, aby to bylo vtipný před tou třídou a ta učitelka to vyloženě vzala vážně a říkala jako, ale proč nad tím takhle přemýšlíš? A hodila to do takové vlny, že já jsem byl fakt jako za blbce. Bylo Ale nepříjemný. protože to je Kidding on the Square, víš, co se prostě říká v angličtině, to je jako si jak sranda na náměstí, to prostě tam bylo jako, tam byla část náměstí, kde si mohl jako říct cokoliv chceš, prostě speaker's corner, se to jmenovalo. Myslím, že to tak vzniklo, jestli kecám, tak lžu.
A ještě si kecám tak. Dobře ty. No to prostě, ale bylo každopádně. to jako, že ty jsi tam mohl říct absolutně cokoliv si chtěl, byla tam prostě svoboda názoru. Prostě na 5 metrech čtverečních si mohl říct, co si chtěl a nemohl se na to být jako prosebovaný. A tam jako, když jsi šel a dělal si vlastně jako srandu z věcí, které si ale myslel jako naprosto vážně. K tomu se říká jako dělat si srandu na náměstí. Ale teď se nejsem jistý, jestli to má tady ty dvě věci spojitost historický, etymologický. Každopádně, ty jsi z toho dělal srandu, ale bylo to tak. To bylo poučné okénko od Vincenta Navrátila a teďka zpátky k tématu. Fakticky lži od Vincenta Navrátila. Hele, ne, hele, Jo, ale počkej, takže jsi to myslel vážně. Nemyslel Takže jsem to to vážně. to velmi dobře zasáhla, že jsi psychopat. Tak možná, Sociopat. you are crazy. ne? Ne? Teď, jak se zamyslel, ne? Teď- Ne? Jsem se sebou Nemyslel spokojený. jsem to vážně, ale zpětně si myslím, že jsem si třeba tolik nevážil těch kamarádů v té době, tak jako si jich vážím teď, že jo? Tak jsi malej, tolik na Tak to to muselo vypadat nepřemýšlíš. tenkrát. Ty vole, Proto jsme se o tom učili ve škole. A jste naučili. Nemůžete se učit přátelství. Ne, zeměpis, biologie, přátelství. Hele, myslíte, že To to? tam každý prcá ostatní manželky prostě, protože přátelství. To ne. Chlapi, myslíte, že si můžete udělat dobrýho kamaráda jako v dospělosti? Jako teďka třeba někoho potkáš a stane se vlastně velmi dobrým kámošem. Jo, ale myslím si, že už to je přes jiný věci. Myslím si, že v dospělosti už to je přes hodnoty společné a přes společný třeba zájmy. Co kecáš? No, ale to je vyloženě prostě jako jenom- blízký člověk, jako, No. že by Ne, se... já Když jsem- začneš s někým pracovat. Jsem Alexe Ale poznal, jemu musíš bylo mít už stejný- přes 30. Jo, ale musíš mít stejné hodnoty. No tak začneš spolupracovat, nebo No, to bylo, začneš chodit to do bylo stejné násilí, práce. to je, že nás zavřeli prostě do jednoho říká projektu. hodnoty nebo Museli jsme se zájmy. skámošit. Ale Jako- tím násilím se taky jako zblížíš, jako s Alexem samozřejmě máme dobrý To je psychologický okýnko dneska. psychopatický Co to na okýnko. sebe dneska pláskáš prostě. Ty si fakt zjistí, kdo je ten Freud, kámo. Kdo je Freud? Já jsem na rozdíl od tebe od něj něco čet. Že se vypadá, že jsi nečet nikdy nic, proto jsem to jako sformuloval. Sigmund Freud, přečtěte si. Ano? To jsou nějaký ty sexuální úchylky od něj. Ne, ale tam je ten Oidipův Já to nejdu. komplex popsal tady ty věci, že jo, jakože to, o čem hrajeme v tom našem představení, tak on to nějak jako, myslím, že on to použil. Jedna z No ale triliardy můžeš se s někým zkamarádit skrz tady to násilí, že s někým začneš chodit do práce, Stockholmský úplně ho syndrom. nenávidíš, No, to má vztah. ale chodíte každý den do té práce a jednou eventuálně si řeknete, ten šéf je větší debil než ty. Jo. A ten druhý, jo, to jo, no. Nejdeš na oběd, tak jo. A on je vlastně fajn. OK. A jste kámoši. Teď mluvíte o tom, že jste se kamarádili vy dva. Yes, Ale- šéf. Ale pak máš třeba takovýhle kámoše z práce. Nevím, historicky já mám taky třeba lidi, se kterými jsem rád trávil čas, ale potom, když už s nima vlastně nemáš to propojení té práce nebo nějakého toho zájmu, tak už vlastně ten čas si jim jako nevěnuješ tolik, ale vlastně furt máš kolem sebe lidi, kterým ten Jako čas chceš věnovat. spolužáci, máš pocit, že to jsou úplně všichni kámoši, pak ukončíte školu, vlastně zjistíte, že se vůbec nevídat. A to se vyfiltruje. No jasně, ale kdo ti zůstane a proč vlastně, víš? Jakože vlastně... Já si myslím, že prostě ten, kdo dotváří tvůj charakter, ti zůstane. V ten moment. Víš, jako, že jsou lidi, kteří ti dotváří charakter, tak ty zůstanou a ty, co vlastně už nejsou součástí tvého charakteru, tak ty zmizí. Hele, za mě, kdybych měl odpovědět na tu otázku, tak mě prostě baví trávit čas s lidma, se kterými můžu být úplně sám sebou. Jakože se nemusíš, jako že se úplně uvolníš, že víš prostě, že ten Že člověk několikrát zná... prostě, ať mezi náma nejseš sám sebou. Není to dobrý. Není to Jakože- dobrý. Já taky prostě nebudu Některý věci To je by se pravý, já neměly dělat. myslím si trpný. Ne, prostě jako... Tvoje já. Jsem tak rád, že to Změň trpíte. se. Mě to prostě strašně se mi to Změň se a bude to dobrý. Jo, je to top. Ale jako souhlasíš s touhle myšlenkou? Jo, souhlasím. Proč ti nevěřím, když to Souhlasím. souhlasím. Jo. Souhlasím. Nějaká hra? No ale počkej, já mám ještě... Ale máš pravdu. Je hezký třeba, co jsem začal dělat 5 let zpátky na Silvestra, že každý rok si řeknu, koho jsem potkal novýho za ten rok a za koho jsem jako nejvíc rád. A za něj vypiješ. Kolikrát se za mě napil? Tebe jsem poznal už dávno, to jsem ještě nedělal. Dávno Víš, jsem co to tebe jsem, nepil. to jsem začal pít, když jsem tě poznal. Přežil nějak. No. Cool. No a počkej, takže každý rok takhle... Jo, si Si řekneš tak vzpomínáš jako, nebo... koho jsem letos poznal, kdo mě tak jako ovlivnil dobře. Já jsem se začal večer modlit. Tak jako z toho, poslouchej. Protože máš spoustu hříchů. To je pravda. Ne, ale prostě jsem se rozhodl, já jsem se prostě rozhodl jednoho dne, že začnu věřit Boha. A daří se mi to. A začal jsem se modlit. A takovým jako svým způsobem, ne úplně jako římskokatolickým stylem, ale prostě svým způsobem. Prostě říkám, Takže se nemrskáš, nebo... žádný flagelant, nejsem. Ale prostě tak si jako večer schronuju, Pomodlím. co mám rád, za co jsem vděčný a co bych chtěl vlastně jakoby nabídnout tomu. To se tak jako řekl, vždycky, když jako budu mít rozhodnutí, kdy můžu někomu pomoct nebo ne, tak se rozhodnu, že pomůžu. A fakt to držím.
OK. Fakt to držím. Už to třeba 14 dní jako fakt držím. Týden. Ale vždycky, každý večer se jako řeknu, tak prostě na to jsem vděčný. Protože já jsem furt mám celé životě takovou jako strach, že o věci, co miluju, můžu přijít. Aha. A vlastně jako se tak jako bojím být jako svým způsobem šťastný. To je tak jako hodně psychologicky dneska. No, dobrý. Ale že se bojím být tak jako šťastný, protože vždycky jsem za něco šťastný a vděčný, tak první věc, co mi přijde do hlavy, přijde o to. A já jsem si vlastně tak jako tady tím modlením večerním, tak jako udělal to, že když jsi za něco vděčný a dáváš to najevo, tak to není jako, že bys o to mohl přijít, že to jako je zasloužený třeba. Víš, jako jestli je to dostatečně vděčný, tak si ty věci zasloužíš a nikdo tě je nemůže vzít. A to je proč to celý říkám, že se jako vždycky děkuju za ty věci, za které jako jsem hrozně vděčný a včera jsem děkoval za tu pejska, kočičku, pak jste přišli na řadu, vy? Tady to pořadí. Kámo, my jsme po kočičce, chápeš to? Dřív jsme byli po pejskovi. Po kočce, kterou mám rok a půl roku z toho se mi neznáš, jo? A už teď ji máš před náma, ty. Ne, já to je, protože tam byli v té místnosti, něco vy tam se mnou večer nikdy nejste. A ty se modlíš nahlas? Já myslím, že to je třeba, aby ta přítelkyně číš Ne, ta potichu, kočka aby je. to neslyšela. Aby- To je hezký, to je hezký. Gay. Hele, tak první hra, která navazuje na tohleto téma. Znáš svýho kámoše? Budu vám pokládat otázky, které se týkají nás, že my jsme vlastně kamarádi a vlastně Hezky. prověříme si, jak dobře se známe v některých vlastně věcech. Jaký je oblíbený jídlo nás? Tak začni. Nás? No, jako by mě a Ty Vincenta. to tam máš napsaný? Nemám. Ne, ty odpovíš. Ty řekneš, jestli jsem odpověděl správně. No, ty potom Tak odpovíš. Vincenta, nevím, jemu se to mění, ale má tu Indii to butter chicken. Butter chicken? Ty jsi to tak měl dřív, no, že, Mně se to střídá dost, no. nejoblíbenější jídlo jsi měl butter chicken. Ale jako evergreen je lazáně z groseta. Lazáně z groseta? Včera jsem Kámo, to si- jsem vůbec nevěděl. Nikdy to, včera si je dal, prosím tě, a od té doby je to jeho nejoblíbenější. Studený lazáně z groseta. Jo, to je pravda, no, Vincent jí rád studený jídlo. OK, co Ondra? Vzpomínka na dětství. A ještě má tu kulajdu, Ondra ne? má- Ne, ale- nějakou tu polívku, ne kulajdu, ale... Frankfurtskou. Frankfurtskou. Jo, s tím párkem, no jasně. Ondra má rád hrozně od svý ženy, to je rejže, takový řízek a taková omáčka. Jo, to je pravda. Má to nějaký kacučik, nebo něco takového. Jo, katsu chicken, to je, nebo karáže chicken, něco takového. To je taky v těch bento boxech. OK. No, nebo bento, nebo něco takového. No, prostě Ondra má rád takový A to řízečky je, s rejží. to je totiž takový japonský, měl jsem to v Austrálii a hrozně jsem to miloval. Ale už to má hrozně rád. OK, a víte o mně? Ne, Nastia. boršč, boršč. Tvoje, počkej, tak jako máš určitě rád sushi. Ne, počkej, tak... Já bych řekl takový ty tvarohový pareninky, nebo jak se to jmenuje. Pareník? Jak se to jmenuje? Od pareninky. Tvarohový, jakože... Pareninky, ne? Jak se to Ne. jmenuje? Jogurt bílej. Jak takhle? Koteč. Kotyč s rohlíkem. Na tom jsem vyrůstal. Hoďák. Ne, ale máte pravdu v tom, že vlastně já mám rád Sníš jídlo všechno. obecně. Já To je zase nevíš, kdo seš. Nevím, ale já jsem s Ty tím máš pohodě. poruchu identity jak piča, prostě ty potřebuješ si vybrat už A já jedno. nepotřebuji právě. Kdo seš, co máš rád, co máš nejradši. Ne, já miluju všechno. Já miluju život a svět. A Ale já jsem jednou Jack of all přemýšlel, trades, master of none, se říká, taky tož máš rád všechno, ale nejsi jako, jako v ničem. to nevadí, ale lidi taky je potřeba. já mám Jsi žolík, spousta, Alex je žolík. já mám spousta takových těch to-do listů, že jo, a excelových tabulek a já jsem reálně přemýšlel, že jeden den zasvětím tomu, že si vyplním jako tabulku nejoblíbenější jídlo, nejoblíbenější barva, abych to věděl. Ale to abys je dobrý, to je ale cool, to ale není- nebylo by to dobrý, no. To je Ty se jako dobrý, definuješ, pak jako protože fakt to je, víš. píšeš tu to je definici. Jako přesně, protože fakt jako to znát sám sebe a ten pocit sebe a identity sebe je nejdůležitější věc, co jako na světě. Ty, ale tak I neurobiologicky. Ale když pak umíš odpovědět na tu otázku, nejoblíbenější barva, řekneš modrá, černá. Ale je strašně dobrý vědět, co máš rád, co chceš, kdo seš, kam míříš, to je úplně nejzásadnější věc, To je ono. co v životě můžeš mít, co to šlo škytat. Takže doporučuji, vyplňte si Excel. Pojďme druhou otázku. Z čeho má každý z nás panickou hrůzu? Nebo čeho se bojíte? Čeho se bojí Vincent? Já vím. Že uteče jeho pes. Já, Ne, že uteče jeho přítelkyně, ale jeho jeho pes. pes. No. A já mám pocit, že Vincent se doteď bojí, že nežije v realitě. Ale Vincent nežije v realitě. Z prominentní rodiny. To vůbec.
To je naprosto správně. Taky to nepopírá. Ano, dobře, Oba dva máte bod. Oba dva máte bod? Co Ondra? Ondra, Panickou hrůzu. Počkej, on se sám musí zamyslet. Nebo prostě čeho se jako bojíš, no? No, tak oni... já možná vím, Ondra se bojí, Ondrova panická hrůza je, že nebude mít jako třeba pořádek v účetnictví, nebo v byrokracii, nebo něčem takovým. Jako taky mě napadlo, že... Přestane se přisouvat prachy, to je jeho jako největší hrůza asi, ne? Přisouvat? No jako, že přestaneš vydělávat. Jo, to je docela to, no. Docela pravda. A i vlastně to první, že vlastně mám takovou panickou hrůzu z toho, že přijde dopis a v tom dopise bude jako dlužíte 150 000. No. Jako proč? Jo. Že jsem něco zanedbal třeba. Jo. Ale to se může stát? Ale Já z toho to znám. hrůzu nemá. Já to hruzu nemám. Protože se mu to stalo. No. Se stává, furt nějaký Alex, dopisy no. chodí, v pohodě. Prostě zaplatí. Tvoje panická hrůza? Podle mě by si Já měl... podle mě. Myslím, že obraz mě, jako mě vyvolává panický ataky. Jo, to je pravda. Ne, podle mě jako nemá a měl by mít Alex nějakou panickou hrůzu. Ty jo, jako já mám. Já počkej, teďka si procházím obdobíčkem s psychoterapeutem, mám spoustu panických hrůz, ale o kterých jsem ani nevěděl, že to je spíš jako, že... No to ti odkryvá ona. Je to strach z no, osamění? svině. Člověče, to ne, je to spíš... Mám strach z toho, že zahodím svoje ambice. Aha. Že že kvůli, stloustneš. no, Tak to máme u tebe úplně stejný strach s Ondrou, ale to je kámo taková fakt terapie, ale expoziční terapie. Tady jako opravdu prostě dostáváš to, co fakt jako to a dostáváš to bez jakýkoliv filtru, je to dobrý. Musíme další otázku začít u Alexe, protože to je Vincent tohle, Vincent to, a tady už je jenom vtip. Jo, Už je, no, to, OK. Kdo má jako... už jsi to udělal. Ty jsi udělal Vincent tohle. Už zase s tím osobem mluvil o Vincentovi. jako tehdy. A pak já nemám mít pocit jako ztráty ega, že všichni jsme jako jednota. Když ty mluvíš o sobě jako já. Máš pocit ztráty ega, ty? Ano. Co? já všude chodím a když dělám nějaký vošklivý věci, tak říkám Vincent. Vincent, no. Navrátil. Vy mi koukáte na ptát. Hele, další Já věc. se jmenuji Vincent. Dobrá. Kdo má jakou guilty pleasure? Jakože, Tyjo, to jsem nedávno přemýšlel u sebe, ale začneme u Alexe. jako já mám Guilty pleasure, jo? Mhm. Ale ty se za nic necítíš guilty. Jo, to je jako... pravda, kámo. Ty máš jenom pleasure. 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 Já jsem ještě neviděl Alexe, aby se za něco cítil blbě. Už to řekl, To dobře skrývám. proč? Tak mám. Co tak stalo, no? Je to za to, že všude taháš svoji holku? Je to guilty pleasure? Kamkoliv jdeme, tak za ním prostě jde stín jeho. Prostě. To není pravda. Takže není guilty, opět říkám. Není to pravda. Vždycky mi pomáhá na rozdíl tvojí holky. Ne, tvoje holka nám pomáhá všem, protože se stará o tebe. takže ono to Nebo funguje. je skvělá, jenom já se přemýšlím, co teď myslím. Alexova guilty pleasure, no napadá mě jako nějaký Instagram nebo tak. Jako... Já jsem říkal, že s vámi šla do sauny. A přemýšlím, všem vám tam pomáhala v té sauně. No. To by se zdivil. A teď By se zdivil, nás vysaunoval ručníkem, ale jsme úplně čuměli. já si dám prdel. Ale já odpovím teda, nebo? Fortnite teď konce možná. Yes. Jako to je za mě asi jako nejvíc, jakože je to takový, že si říkám, je mi 34, měl bych hrát počítačovou hru, to je trošku mimo, ne? A ty hraješ na PlayStationu, takže co OK. Takže to OK, přesně. No problem. Ale ne, ty tvůj guild by měl být, že hraješ hru, která by si měl hrát na počítači a hraješ ji na PlayStationu. To je tvůj guild. This is my guild. U Ondry si pamatuju, že on měl přece takový to období, že na mapě, na tom Google Maps hledal ty Indy, že jo? Jo, to je pravda, to je pravda. To je koníček, ale to je to takový divný. guilty pleasure, no. Jo, ale jo, ty vole, to si pamatujete dobře teda. No, jo. Ale to jsem vynalez jako takovej, jmenuje se to Review Art a najdeš prostě jakýkoliv město třeba v Indii je nejlehčí, nebo v Africe, tam dáš nějakou třeba restauraci nebo to a hledáš takový ty místní. fotky místní, Selfiečka místních ale Bangladeši takový a většinou, tak. že třeba se někdo polije tam a dá tam tu fotku, nebo jsou tam taky jako zvláštní Jsem lidi. nějakou potom exibici, víš, jako nějakou Ne, galerii. já jsem chtěl udělat nějakou výstavu, no. To ještě musím udělat. A Liquid Furt to ještě sleduješ občas? Ne, teď to Bohužel, nedělám. když to je něco jako to GDPR, tak to Jo, věc, jo, která jo. zkazila zábavu tolika lidem. To nemají v Indii, podle mě. Ale tam je GDPR. Myslím, že jak nějaký frajer z Bangladeše bude žalovat. no to jo, ale zase na druhou stranu, když to dáš na Google, tak už to je veřejný. Můžeš třeba vystavit v galerii To je fotku pravda, že ty někoho z možná už Instagramu. jako- Teoreticky můžeš, ne? Nemůžeš na to pobírat žádný peníze, no. No, A dá tam přesně, kde jsi tu fotku vzal a svolil. No tak ale tak přesně v tobě budou takovýhle věci, nebo se rád koukáš na takový ty divný pořady. jaký? No koukáš se na zastávárnu a takovýhle věci, ne? Jo.
Nebo australský řidiči kamionů. No, tak to je A Vincentová, Love Island a Survivor. A ty se za to necítíš guilty taky. Guilty pleasure. Ne, to není guilty, protože to je dobrý, No, ale za mě to je jako Survivor u tebe. Ale no, Survivor ani ne, ale Love Island, Love jo. Love Island, jo. Survivor je dobrý, jako to je fakt jako dobrý. Jakože Survivor je dobrý pořád, ale Love Island s takovou vervou, co se na to koukal. Mně se dneska zdálo, že jsem jako koukal na Survivor a že během toho natáčení umřeli 4 lidi, ale že to jako bylo součást toho Survivor. Že to byl fakt jako Survivor. Přežití, no. Bylo přežití, že tam fakt jako umřeli 4 lidi, ale že to bylo absolutně jako it's okay. A ty lidi, já strašně jakoby Ona vypadla. chci do další díl, ona vypadla. Ale jako neumřela, že vypadla vlastně. A to, Ne, ona umřela. Ale víte, že v historii té soutěže reálně umírali ty lidi? Jakože v různých těch zemích, jakože jsou třeba asi 10 případů, že ty lidi Třeba umřeli. Severní Korea, Čína. Pravda? Ne, fakt já jsem někde četl článek, To že... jsou úplně jiný série. Ale že třeba dostal nějaký infarkt někdo nebo něco takového, že Jo. prostě, že to bylo, ale bylo to v tom pořadu nějakou soutěžící, takže docela masakr. Má ještě nějakou guilty pleasure, Vincent? Tenhle kámo, ten má podle mě hrozně moc guilty pleasure, o kterých my nevíme. On si spoustu věcí podle mě tak jako drží hodně pod pokličkou, podívej se na něj. A vždycky se na to vzpomenout. No a vždycky, když tě vidí, tak naháže na tebe všechno, aby ses, nedej bože, jako podíval za ten zánaves. Za ten závěs. Vždycky, když se potkám, tak před tebe dám ty tvoje problémy, aby si přesně neviděl ty moje problémy. Přesně, tady je máš. Vincentova stěna. Já jsem takhle byl psycholog, že jo, a začal jsem povídat jeho. Jo? A on jako začal mluvit a pak se zastavil a říká, já vám tady to vůbec nemám říkat. Já reálně uprostřed toho začal mluvit o něm a ptát se jeho a o jeho manželství. A on mi reálně se jako rozdělal a po chvilce se jako zastavil a říká, a to bych vám moc jako neměl říkat. Ty kráso, ok. Takže no, a pak jsem utratil prachy za to, že jsem se rozhodl něco o něm a já jsem se nic nevyřešil. Tak to je tvoje guilty pleasure. No, to je Platíš teda- peníze za to, že děláš terapii. No a nějaká, co napadne tebe? Jakože, že bys přiznal třeba, že něco děláš takového? Nepřiznám, jsem guilty. Jsem guilty. Guilty. Ale tak další téma je zase to přátelství, ale chtěl bych to otočit. Nepřátelství. Ne, posunout to do... Já mám tendenci si dneska pro mě už takhle vzít poštář, fakt jako... Víš, ne to. Ty jsi stlousnul a teď ho chceš zakrýt ten pupíček. Hele, je podle vás možný, aby se přátelili muž a žena? Ne, takhle. Ne. Dlouho jsem si myslel, že jo, ale ne. Ne? Ondra je toho jako extrémní zastánce, jo. Je vlastně Alex má takovou jako věc, a když se baví s tvojí holkou, tak se s ním baví o něj vždycky. Vždycky moje holky měl nejradši Alexe, protože prostě říkali, a to je kamarádka. A nikdy vycházeli jako vlastně tolik jako s Ondrou, a ne, že by ho neměli rádi, a mi říkali, já jsem nikdy necítil, že by mezi námi vznikl nějaký jako pouto. Ale to A já nemá říkám, být pouto. to nemá být pouto. Víš, mě znáte, já mám nulovou žárlivost, ale to je prostě o tom, že jako ve spoustě situacích ty musíš být absolutně jako stranej. Ne nestranej, a když tvůj kámoš za toho přijde s nějakým problém, tak prostě musíš podpořit jako jeho, jasně řekneš mu svůj názor, ale v momentě, kdy ten konflikt jako je otevřený, tak ty nemůžeš potom najednou jako říct, ne, tvoje holka má, nebo něco mi nedej bože uděláš a ty, já jsem s tvojí holkou kamarád, jdu jí to říct. Víš, jako, že prostě ne, prostě jsi kamarád s tím klukem, No jasně. s tou holkou jsi kamarád, protože jsi kamarád s tím klukem. Možná kdybyste byli ze stejné party, tak dejme tomu, ale když ten Jo. kluk přivede tu holku a ty se s ní kamarádí, že přesně. jste hrozný kamarádi, Strašně tak je to divný, kámo. divný. Přesně, to pokud byste strašně byli divný. jakože v partě a teď by ty dva, všichni byste byli kamarádi a začali by ty dva spolu chodit, což znamená, že ji vohnul dřív než ty, tak jinak to přátelství podle mě úplně jako čistě nevzniklo. Tak v ten moment, jako je to tvoje kamarádka a v ten moment si myslím, že to přátelství může být. Jako jsem si jistý, že ty můžeš být kamarád přesně v takovéhle situaci, kdy s ní začal spát někdo jiný, ty si řekl, a už s ní spát nebudu, už budeme jenom kamarádi, nebo ty máš holku a máš kamarádku, která je třeba strašně ošklivá, nebo je to třeba sourozenec tvýho kamaráda, ale i tak je tam, to nikdy nebude ono. Je to, jakože já jsem třeba měl jednu kamarádku, která nebyla úplně jako nejhezčí, dejme tomu, takže to hodně dávno. A já jsem s ní trávil nějaký čas a vlastně, a jak jsme si jako rozuměli mentálně, tak stejně po nějaký době tě to napadne. Si řekneš, ty jo, jako vlastně jako... A proto si myslím, že to taky jako moc nejde, no. Že ty s nima můžeš být jakože v takovém přátelském vztahu, ve smyslu, že se známe, vídáme, můžeme si pomoct, ale nikdy to nemůže... Srdečně propojený, prostě chlap s ženskou. Ne, srdečně ne, no.
A nebo když ty seš jako, my jsme fakt kamarádi, tak se bojíš vlastně, jestli z té druhé strany to nebude jako... To taky. To se taky může stát. Víš, Vlastně to je pravda. že ty A můžeš nikdy- být úplně v pohodě, jako že ne, s ním Vždycky nic tady bude ne, nějaký jako ale- takovej jako alarm, který i když se třeba spolu jako propojíte, fakt jako když máš jako fakt super, třeba jsi s kámošem, s klukem někde venku, máte fakt skvělý propojení a cítíš takový to srdeční propojení s tím člověkem, říkáš si, ty vole, to byl fakt super večer, a když jsi tak jako po tom skvělém večeru, jste single oba dva, kamarád s holkou, když to byl skvělý večer, obejmete se, tak podle mě tam něco v tobě 100% Něco stane, bude jo, prostě jo. Bylo ti platit. příjemně, jsi s holkou? No, přesně, tak si řekneš, Jako kamarádi, proč vlastně ne? kamarádi jo, nejlepší kamarádi asi určitě ne. Ono je totiž ještě zvláštní, že když z té holky cítíš jako špatnou chemii, která ti nesedne, tak s ní nemůžeš ani kámošit, protože tě vlastně, jako ta přítomnost ti potom, jako A že... to máš i s klukem. No jasně, to I s klukem, když cítíš špatnou chemii, tak se s ním můžeš bavit. Akorát, že když klukem cítíš pozitivní chemii, tak ho jako, se s ním nevyžije, úplně se s ním nechceš vyspát, no jasně. Ve většině případů. A ono to ani jako není o tom, ono to vlastně není, Že to není jako, Brad Pitt. ono to není o tom jako vzhledu potom přesně, že, Není, vlastně, není. že každý ti začne eventuálně být hezký a krásný. Jo, Že ta jo. krása prostě jakoby má několik forem a podob a prostě eventuálně ti každý nějakým způsobem začne být sympatický a když je sympatická holka, tak zároveň prostě jako je přitažlivá nějakým způsobem, že? Je to třeba, že to máš někdy s kámošovou holkou, že se bavíte a fakt vlastně začnete být jakoby kámošský, jako velmi jako otevřený a najednou něco v hlavě ti řekne, děláš něco, co bys neměl, Jo, a jo, ty jsme jenom úplně, kamarádi. ho, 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 Ne. No jasně. Ten Bůh tam vevnitř sobě, pozor! Ruce pryč! Hustý, no a hele, a myslíte si, že existuje kamarád, to je teďka tady hodně hypotetický, protože o tom nic nevíme, ale jako čistě z našeho subjektivního pohledu. Myslíte si, že existuje přátelství mezi ženskou a ženskou? Jako ženský přátelství? Jo. Jo, asi jo, Kamarádky? ale myslím Protože si, tam zase já neustále ale já- cítím vždycky nějaký nějaký jako opatření sokyně, jakože ale jsou vždycky. jo, oni spolu hrozně soupeři. Vlastně chlapi spolu soupeře jako otevřeně. My si neřekneme větu, aniž bychom jako nebojovali o to, kdo je lepší, vtipnější. Yes. Víš, ale přijmeš tu hru. přijmeš tu hru a vlastně tě Zatímco ty baví, ženský to si je jak říkají- fotbal. Baví tě s tím druhým člověkem jako hrát ten sport, protože víš, že to potřebuješ, abyste si zahráli, potřebuješ mít protihráče. Zatímco ženský jsou takový, že spolu vůbec nebojujou. Jak se říká, že kdyby byly ženský vůdkyně světa, tak by nebyly války. Kam si, že bylo tisíckrát. Krás a strašný, ale to by byly normálně podpásovky hrozný Jo. prostě. Žádná válka, ale najednou něco vybouchlo. Jenom, Promiň. je to jsem nějak nepodchytila. Špatně řekla minule. Víš, co mě napadlo během toho, jak na tebe koukám, že by si tady měl vyholit takhle čárku. Že to je podle mě jako to, co teďka jako je. Jak furt hledáš, víš, jako ten Jo, styl, jako knížku hledám, toho. udělám si čárku a Tak budu jako, jezdit že s taxíkem tady s takovým že- Peugeotem bílým ještě. Že jsem měl teďka takovou jako mezírku a vidím tam jako tu čárku, to je bylo úplně Že top. tohle mi chybí. Já si musím furt vyholovat čárku tady takhle. Ale já taky. Ne, ty bys si to měl zase nechat. A pak budeme vtipný. Pak konečně budeme kozu. Cool, tak já mám na to ještě takovou hru vlastně, která navazuje na tohle téma. A ta hra bude srovnávat fakta o mužích a o ženách. A vy musíte říct, jestli je odpověď muž nebo žena. Jo, je to takhle jednoduchý. Jo, Tak jo, kdo podle vás žije méně, kratší dobu? muž. Muž. A kolik si myslíte? Kolik tak? Já si myslím, že tak o 14 let. Hele, v průměru o 5 let, takže to není tak hrozný. 5 let. Ale to je tím, že nejsou války a tak, ono to rapidně spadne, jakože když... Ale to furt byl 5 blbý. let, sám, bez manžela. Máš klid konečně, 5 let. Ale Ale já jako, mám, myslím si, že v průměru to bude takhle, jakože běžnějš, což je divný říct. To bude větší ten rozdíl. větší, myslíš? Takže spousta chlapů, podle mě, co žijou tak dlouho, protože jsou single. Že kazí vlastně ten průměr, že jo. Ale kdyby to bylo u zadaných párů, tak nevím. Tak ono je pravda, že my vlastně nevíme jakože někdo třeba, máš tu Gaussovu křivku, že jak je to naplněné, že tam je třeba hodně extrémů, že třeba spousta Jo. mužů zemře ve 40, ale nebo třeba 90, ale těch jako Tak průměrných. chlapi dělají taky větší píčoviny, že jo? Takže proto umírají dřív Určitě. a kazí tady ty Jo. extrémisti To průměr. je pravda. A hlavně ženy, jak jsou babičky potom, tak mají víc takovou tu pečovatelskou vlastně... No nedostane i druhý dek do života. Tak, Vlastně, jako přesně. zatímco chlap už potom, jako co máš potom dělat? No tak máš toho psa, o kterého se staráš, že jo? Máš taky ty vnoučata, ne? Ale nemáš s ním někdy jako ty babičky fakt jako jedou, ty se staráš o ten baránk a tak a v momentě, kdy se přestaneš být schopný starat o ten baránk, tak strašně rychle odejdeš. Jako chlap jako víš co, ženská může přestat pracovat a furt má jak kdyby jako i práci, jako, aby tě udržovalo v tom, ale chlapi furt potřebují jako fyzicky vlastně pracovat, že jo. No to jo, Momentálně. tak musíš furt něco dělat. A to je úbytkem testosteronu, oni jsme jako hodně závislejší To je zdravotně pravda, na tesťáku to je pravda. než ženský, že jo. Tesťák jde do háje a chlap si říká, to nemá smysl. Přesná ti fungovat mozek, všechno. Tak další otázka. Kdo častěji lže? Muže nebo ženy? 50-50.
Ale já si myslím, že v takových těch jako malých lžích se to nastřádá a vyhrajou chlapy. Máš pravdu, máš bod, protože muži v průměru lžou 6krát denně a ženy pouze 3krát denně. Pouze 5krát. Pouze 3krát, takže... Že my se ženská furt tam jak vypadáme. Víš, to je ale pravda, že ženský vlastně ti furt dávají otázky, na které nemůžeš odpovědět 100% jako správně. Protože víš, lžeš potom lžeš víc, v té jo. posteli a ta holka, hej, miloval bys mě, kdybych byla červ? No, A ty, přesně, no. Jo. Víš, jako, že prostě musíš jako lhát. Jo, proto můžeme prostě spát, chlapi- proto no to prostě být, tak chlapi- se Se tě někdo na tohle, nebo to tě napadlo teďka? No, taky otázky furt poklad. Ne, já to jsou, to je plný Instagram, to jsou jaký afirmace tady ty. prostě Jako naplňovat. potvrzení toho, že je všechno v pořádku. No. To zajímavé. A to bude podle mě tím, jakože, protože jinak proč bych lhal. No. OK, jdeme dál. Kdo víc mluví? Ženy. Logicky, Ženy. samozřejmě. A teďka o kolik, hele. Já tady mám údaj, že ženy... Jako počet slov? No, Tak já si myslím, že o třeba 14 000 slov. za den ženy, nebo O 14 000. víc mluví ženy než muži. Co myslíš ty? No, já jsem někde slyšel, že chlap má jenom omezený počet slov a když si to vyplejtváš v té práci, tak pak už přijdeš a jenom, už máš třeba 6 slov jenom pro tu manželku, No, takže Hele, já tady mám jako průměrný čísla, s kterými ale taky moc nevěřím, protože ženy prej 8 000 slov oproti 6 000 slovům muži, což o 2 000 slov, to podle mě je to mnohem víc. Jako. Ale záleží, jako to, možný. je to jako v průměru to může být. Slova, ano. počítejte to. Počítej si, ale je fakt, že když jsi Ale vem si, vykecanej že z práce, někdo opravdu udělal tady ten průzkum. Někdo seděl takhle u toho. ale na kolika lidech je byl schopen udělat? Víš, jako to musíš dělat nějaký průměr. aby to bylo lidí takhle tak 100 000, myslím, že něco takového. Hele, no a poslední otázka, kdo se rodí častěji, muži nebo ženy? No, je víc žen? Je víc žen než mužů. Aha, Podle mě takže v jaký kultuře, ale doufejme, že je víc žen než mužů. To je světový průměr. Ženy. Ženy. jo, jo. Ale jestli to nekazí Čína, počkej, rodí, ne přežije. Že v Číně zabíjejí ženský. No jasně, počítáme i ty země, kde hážou ne. z kamene, takový ty holky a tohle. No, takže žen? Hele, Na muži, každýho chlapa jsou 2 ženský. na každých 100 dívek se narodí 107 chlapců. Ty vole. No, takže to je skoro double. Frér homosexuálů. A takhle to vzniká. Ale vzniká homosexuálita, Takhle to je vzniká. surplus. No přesně. No ale ženských. Ne, na chlapů. každých 100 dívek se narodí 107 chlapců, takže o 7 chlapů víc. No takže víc chlapů se A rodí. kolik je procent homosexuálů? Aha. Ne, Jestli nepočítal jsem. zjistíme, že 7%, tak je to hustý. No, kdysi bylo oficiální číslo 4, což si myslím, že Já to jdu zjistit. dávno jako neplatí. Počkej. Takže homosexualita vzniká z toho, že už jsou všechny rozebraný a ty seš jenom takhle jako s těma židlema, když si všichni sednou a ty seš, no tak jo, no. No ale z těch 7 chlapců, to znamená, že pokud by si to měli podělit, tak jeden zbyde ještě jako na ocet, že jo? Takže tam je jeden polyamorní vztah ještě v tom. Ale To je ten, co- poslouchej, to je ten, co neví. poslouchej, 3% jsou gay a 4% jsou bisexuál. Takže to dohromady dává Takže to je 7%. fakt 7, kámo. Tak to je hustý. A 11% neví nebo neřeknou. To taky vychází, to je ten jeden. To je ten jeden, který tam stojí v rohu a Já nevím, takhle rejpe vomítku. já uvidím, jak to dopadne. Já uvidím, kdo mi zbyde. Cool, tak to byly zajímavosti, muži, ženy. A jdeme na další téma. Hele, poslední téma, jenom taková vlastně jako rychlovka. Zase v návaznosti na to naše téma dnešní. Máte ve vašem okruhu přátel někoho, kdo o vás ví úplně všechno? A je to vůbec možný? Jo. Jakože úplně všechno. Jo, myslím, že jako co o sobě my nevíme, jako. Jako, já myslím, že u tebe něco nevíme, protože ty to sám nevíš. No jasně, to je věc, že ty Ale já kolikrát si ani myslím, sám že nevíš. všechno, co o sobě víme. Počkej, mě teďka zajímá, co řekne Ondra, tak jako, Asi jako tak jo. jako přemýšlím, asi jako jo. Tak Vincent se umí ptát, on vždycky ze mě dostane ty věci, abych mu to třeba kolikrát neřekl. OK, takže to za vás možný je, že máte jakože kamaráda, který ví úplně všechno. No, o věci, který víš ty sám, tak jo, ale jako, jestli jsi něco stihl zjistit, A tak jako něco tam může být, co třeba jako sám jako neřekneš. neřekli. A kdyby se někdo zeptal, tak Ale tomu, kdyby jako se Vincent zeptal. esenciálně, tak určitě se nepletu každý detail o něm, ale esenciálně o sobě podle mě víme jako všechno. Jo, a tak ono máš, totiž hlavně historicky máš věci, třeba co se ti v životě staly, ale který si třeba jako neměl potřebu říkat. Ale znáš ten No, důsledek no. jejich, ale znáš ten charakteristický důsledek těch věcí, co No se tak staly. znáš charakter toho člověka, že jo, ale neznáš podle mě vždycky celý background z toho. Nemusíš znát jako na informace, ale znáš důsledek. No. Ale o Alexovi, to je, jak jsme teďka probírali toho Shakespearea, že třeba jako 15 let se o něm neví nic a ty vydátoři prostě nevědí, co dělají. Co dělal? Tak to máme takhle s Alexem, že jo, třeba Ale to 5 má- let prostě Jo. nevíš.
nějaký pochybný jako věci, co tam mohly Alex dít. měl 34 let, co se tam dělo vůbec. No, já jsem se dělal spousta věcí, jakože to fakt. Ale tak pomalu to zjišťujem. Já taky. To je Retrospektivně A zjišťuju, jakmile to co jak. zjistíš aspoň trošku, prostě to je ten život. Ty vlastně celý život zjistíš, kdo seš. A jakmile zjistíš, kdo seš, tak zjistíš, že to vlastně nemá vůbec žádný smysl. Proč jsem to hledal? Ten nebezpečné otázky. No. Dobrý, tak jo, tak já myslím, že můžeme jít na závěrečnou otázku. OK. Teď je A pro koho? Teď je pro Vincenta. Potřebuješ čurat? Moc. Tak Vincente, teď jsem na tebe zvědavý. Takže Vincente Navrátil. Měl jsi někdy pletky s herečkou během natáčení? Během. Odpověď se dozvíte v další epizodě. Bezmrst!